Ahoj děti, jsme na straně, která je nadepsaná tři prázdný obdélník. Pokračujeme druhým cvičením, které otvírám a vy, prosím, přečtěte zadání. Tak jste přečetli. Přečti nebo čti a nakresli trojuhelník, čtverec, kruh, obdelník. Možná, že i více, protože tady je dva obdelníky. Takže já si beru, a to jsem ještě nepřečetl správně, dva modré obdelníky, ještě tu barvu. Takže tady doplníme, dokreslíme dva modré obdelníky. No, takže to si myslím, že podle toho zadání to dokážete udělat. No a nic nebrání tomu, abyste si přerušili video a celé cvičení udělali samostatně. Máte hotovo? Takže když jste nakreslili dva modré obdelníky, měli jste dvě možnosti. Buď změnit pastelku a pokračovat tady třemi zelenými čtverci, anebo si říct, já mám v ruce modrou pastelku, tak ještě se podívám, co je tady modře a viděli byste dva modré trojuhelníky, takže doplní dva modré trojuhelníky a pastelku byste změnili až nyní. Tak, teď si beru tu zelenou, budu pokračovat ve sloupečku, nebo jste mohli pokračovat v řádku. Taky jeden žlutý kruh, no, ale já už mám v ruce tu zelenou, takže tři e, zelené čtverce. No, a teďka, aby se mi to sem vešlo. Takže já nesmím ten první čtverec udělat, aby to byl čtverec, no, a aby nebyl moc veliký. Tak, kdybych ho přehnal, tak se mě tam ty tři čtverce nevejdou. Tak, jo, dobrý. Tři zelené čtverce přecházím do druhého sloupečku, jeden žlutý kruh. No a já jsem měl v ruce zelenou pastelku, že jo? No a já jsem toho nevyužil. Takže se vracím k zelené pastelce, tři zelené trojuhelníky. No a tady zase musím uvažovat o tom, aby se mi to sem vešlo, abych to nepřehnal. Tak, vejde se mi tam ten poslední. Oni by měli být přibližně stejné, že jo? Tři. No, a končíme červenou pastelkou. Tři červené kruhy. A zase uvažuji o velikosti, aby se mi to sem vešlo. Tak, takhle to mám já a vy. Jestli to máte taky, tak si myslím, že když už jsme se shodli, že to máme dobře.